Tak ahoj, já mám pro vás nové otázky a odpovědi. Dlouho jsme netočili, protože můj kameraman na mě neměl čas, tak máme po dlouhé době, jsme tady. Tak, první otázka. Jak moc si spořílek 1 až 10? 10 je maximum. Řekl bych, že 10, ale znám i větší spořilky, takže řekněme, jdeme tomu 8. Třeba můj děda je 10. A ty jsi mal cíl na začátku své kariéry, většina zápasů se vstupy do UFC. Hele, úplně můj cíl bylo umět se prát, jako úplně takový můj první cíl, takže ani jsem jako nečekal s tím, že budu jako někdy zápasit, chtěl jsem prostě se umět bránit, chtěl jsem se prát a ten sport mě prostě bavil, takže žádné cíle úplně z začátku nebyly. Je možné, že jsem tě viděl v Modřanech, tak možné to je, bydlím tam. Který byl tvůj nejtěžší soupeř? Nejtěžší soupeř, to je tak asi Brito, no. Jako Brito mi dal nakladačku, tak asi bych dal, že Brito byl můj nejtěžší soupeř. S kým bys si chtěl nejvíce zápas v blízké době? Buď Bojan Veličkovič nebo Jungwirth, chtěl bych z těch dvou bych spíš chtěl Jungwirtha, už jsem to někde říkal, že Jungwirtha jsem ještě neporazil Veličkoviče už, jo, navíc Jungwirth si myslím, že by byl lehčí cesta do finále, takže by to tak bylo, byl by to ideální soupeř, ale uvidíme. Budu s kýmkoliv rád. Chtěl bys být na štvanici, když bys si nebyl v Game Changeru? Jsem v Game Changeru, takže ta otázka je trošku zbytečná. Proč jsi zvolil růžovou jako image? Tak na tyto otázky odmítám už odpovídat, protože už nebudu odpovídat, jak jsem začal s bojovými sporty a proč jsem si vybral růžovou a proč, jak vznikla moje přezdívka Růžový panter, protože už jsem to říkal, říkám to v každém rozhovoru, všude se na to ptají, takže už jsem se zařekl, že to už odpovídat na tyto otázky nebudu. Jak jste si užili dovolenou po zápase? Tak byli jsme s Kinclovýma, užili jsme si pohodičku, procházky s malýma dětma, pohodička, takže tak, jak to má být. Co si myslíš o fajtu Tadeáš Růžička versus Tadeáš Veselý? Tak jdeme tam, ten zápas mají dneska, akorát se na to chystáme, takže já se na ten zápas těším. Bude to zase něco nového, jeden bez velká rukavice má profík, který prostě umí se prát proti Tlusťochovi, který neumí nic, takže jsem na to zvědav, mám tyhle věci rád, které jako na ty zápasy, které jsou jako něčím jináčí než ostatní, tak jsem na to zvědavý, akorát nechápu prostě Tadeáše Růžičku, že mu dává prostě pozornost, kdyby se něho úplně vykašlal, tak udělá nejlíp, protože Veselý chce tu pozornost. A asi bych mu tu pozornost nedával, i když za to dostane pěkné peníze. Co říkáš na Brita a UFC? Je jen tvůj osobní názor. Tak dostal nabídku od UFCčka do Contender Series, takže on ty plány do UFCčka by měl jako vždycky, takže se vůbec tomu jako nedivím. A na jednu stranu mu přeju úspěch a na druhou stranu bych s ním chtěl odvetu, no, takže já bych chtěl, aby se do toho contendru nedostal a já až bych vyhrál Game Changera, s čím dávno už počítám, tak bych chtěl v příštím roce bych chtěl odvetu s Britem, ale přeju mu úspěch a přeju mu to UFCčko. S kým bude další zápas, to uvidíme, bude někdy sraz fanoušky. Neplánuju, ale uvidíme po Game Changeru, uděláme třeba nějakou plavbu na lodi. Jaký máš vztah s Brichtou? Tak jako jsme kámoši, vídáme se v gymu, trénujeme spolu každý den, takže tak. Ahoj, ako se ti podařilo zvrátit diastázu, rozchod brušných svalů? Ďakujem, Lacike. Tak nemyslím si, že se mi ten problém podařilo vyřešit, protože tu diastázu mám pořád, ale nějak mi to neomezuje, nedonutilo mi to ještě jako nějak řešit, až mi to nějak bude omezovat, tak to budu třeba řešit, ale zatím jsem s tím úplně v pohodě, je tam prostě díra, jsou ty svaly trošku rozlezlé, ale mě to nevadí. A takže s tím nic nedělám.
Před jakou dobou jsi začal s bojovými sporty? Oblíbený sparring partner a co štvanice? Oblíbený sparring partner. Tak v poslední přípravě jsem hodně sparoval s Patrickem Kinslem, takže to je můj dobrý sparring partner, ale Obrichta. S tím taky jako trénuju každý den skoro, takže asi tihle dva. Jaké jsou tvoje top 3 nejoblíbenější gymy v České republice a proč? No tak na první místo bych dal určitě Primá gym, protože to je můj domovský gym, a dále bych dal asi Gorilu na druhé místo, a na třetí místo bych rozložil asi RPGčko a Reinders gym, protože tam v těchto gymech se připravuju, takže jsou mému srdci nejblíž. Jaká je aktuálně tvoje největší motivace? Tak aktuálně to je vyhrát toho Game Changera, protože tam se vyhrajou peníze, které mě nějakým způsobem zajistí do budoucnosti, a mám rodinu, druhé dítě na cestě, takže peníze jsou potřeba. Už se to tady opakuje hodně. Budeš někdy v Brichta Talku? Budu tam zítra. Půjdem tam s Bechťákem, takže zítra to mám mít. Kolik si průměrně vyděláš na jeden zápas? Asi nechci jako říkat přesnou částku, ale jsou to 100 000 korun. Co říkáš na Paťase? Šel by si s ním do fajtu? Vím, jste kámoši, ale upřímně nebojíš se, že by tě dal? Tak byl by to určitě kvalitní jako protivník. A že bych se bál, že by mě dal, já se soupeřů nebojím, ale jako jsme kámoši, do zápasu spolu jít nechceme. Říkali jsme si teďka před Game Changerem, jak tam ještě měl jít i on, že to prostě dáme, že kdyby jsme na sobě jako narazili náhodou, takže spolu prostě půjdeme, že je to sport, ale jak říkám, nechci s ním jít, radši půjdu s někým, koho prostě neznám, ale kdyby na to přišlo, tak bychom si to spolu jako dali, no, ale jak říkám, radši bych chtěl jiné soupeře než Patrika. To už máme. Máme. Jsi fanoušek Bitcoinu? Ano, celkem jo, nějaký Bitcoin mám, takže tomu fandím. Ať to jde pěkně nahoru. Co uděláš s tím milionem euro, až to vyhraješ? Tak milion euro není výhra, první vyhrává 30 000 euro, což je nějakých 7,5 milionů. Takže co s tím udělám? Někam to zainvestuju a uvidíme. Chtěl by si ještě bojovat ve veltrvo o titul v OKTAGONu? Tak samozřejmě, ale momentálně v tomhle roce je fajn vyhrát Game Changer, titul je pozastavený, takže v příští roce, když tak. Navštivuješ i Slovensko, dlouho jsem tam nebyl, jako jezdil jsem do přípravy, jako na přípravy do OFI, ale už jsem tam dlouho nebyl, ale občas jsem tam se podíval. Jsi spokojený se svým platem ve MMA? Spokojený nemůžeš být nikdy, protože potom nebude ta motivace, takže když jsem vydělával tisíce korun, tak jsem chtěl desítky tisíc, když jsem vydělával potom desítky, chtěl jsem ty stovky, teďka když vydělávám stovky, tak chci ty miliony, a když budu miliony, tak budu chtít miliardy, takže spokojený nemůžeš být nikdy a musí tě pořád něco hnát dopředu. Co říkáš na Carlosovou prohru? Komu si výhru přál? Tak přál jsem to Patrikovi, jako postupili se spolu s celou, jako celou přípravu, sparovali jsme spolu dvakrát až třikrát týdně, takže jako zblížili jsme se, máme k sobě blízko, takže přál jsem mu to, ale Carlos mi nevadí, mám rád i Carlose, když má Carlos zápas, tak mu fandím, ale v tomhle zápase jsem měl prostě blíž Patrikovi. Kolik tě stala oprava uší? Tak oprava uší mi nestala nic. Poprvé, když jsem udělali ty karfioly, to bylo asi 18 nebo 17, tak jsem nevěděl, co to pořádně je, tak jsem šel na operaci, ale když mi to zoperovali, zdarma samozřejmě, tak
Já se to udělal stejně znova, takže já když budu chtěl jako opravit uši, tak jedině po kariéře, ale nevidím v tom, jako neomezuje mě to nějak, už jsem si na to zvyknul, že mám prostě škaredé uši, má to každý zápasník a jako většina začátečníků chce mít takové uši, takže jsou i lidi, kteří si to dělají schválně, kteří si vezmou třeba pásek od kimona a šula, jestli to jsem viděl ty uši, aby jim to prostě prasklo, aby vypadaly tvrdě, takže nemyslím si, že mi to, že mi to nějak vadí, spíš mi vadí nos, co budu chtít určitě po kariéře udělat, tak spravit si nos, špatně přes něho dýchám, mám tam s ním prostě problémy, takže to jako spíše, ale vizuální stránka uši mi nevadí. Koho by si musel porazit, aby si získal titul? Tak toho, co ten titul drží, a to je Brito. Jak dlouho to natáčíme už? 10:45. Kolik ještě máme? Jako těch otázek tady ještě hodně, ale nechci, jako, ne, jako nechci tady úplně všechny dávat, ať si něco necháme na příště. Tak to ukončí. Tak ještě dáme třeba tři. Tady je třeba Cristiano Ronaldo nebo Lionel Messi. Tyjo, pade na pade, fakt nevím. Máš rád Vemolu? Už jsem říkal, že mám ho rád. Názor na grafity. Super otázka. Neuznávám grafity. Neumím kreslit, takže grafity nedělám. A když to vidím někde nakreslené, tak se mi to spíš jako nelíbí, ale neřeším to. Takže to byly tři otázky a zbytek si necháme na příště. Jsou tady ještě nějaké zajímavé, ale ať máme něco tak na příště teda. Tak mějte se hezky a já vyrážím na Clash. Takže ahoj.